Zdravím vás přátelé u druhého videa na neskutečně skvělou hru Kenshi a pokud jste si mysleli, že tato série dopadne stejně jako ta Falloutová, tedy skončíme u prvního dílu, tak vás můžu potěšit, nebo zklamat, záleží na vás. A není to tak, jdeme rovnou na druhý díl, zároveň bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za podporu, kterou jste ukázali u prvního dílu, popravdě jsem čekal, že tyhle čísla na Kenshi nejspíš neuvidím možná nikdy. Takže vám ještě jednou moc děkuji a teď už se vrhneme přímo do hry, začínáme přesně tam, kde jsme minule skončili, tedy přímo po restartu hry. A jestli se bug vyřešil nebo nikoliv, uvidíte během chviličky. Tak se pojďme podívat a vypadá to, že už lozí do hospody. Já jsem to trošku vrátil i dále. Ano, ano, spravilo se to. Tak, let's do business. Tohle všechno prodáme, jo, to znamená, že musím zase nakrmit tu ruku. A toho válečníka taky, jak se jmenuje? A to? A ta? A tady už vidíme, jak to mělo být, jak tady všichni sedí a v pohodě. A pořád tady máme teda asi o charakter na nábor míň, nebo tady není ta žena, která jsem si myslel, že tady má být, ale měl by tady být někde Logan. A nevím, jestli ho najímat teď, nebo jestli počkáme. Nebo jsem se radoval předčasně? Pojďte si ještě sednout, jo, jasně, ještě, oni ještě chodí totiž, takže v pohodě. Ne, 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 neříkej mi, že seš to zase ty. On ten Logan asi následuje toho mercenary, sakra práce. Dobře, tak. Uh, no, dobrý pokus. <laughs> Uh, jako jo, dostali jsme lidi do hospody. Bohužel ne ty, které jsme chtěli, ale to se nedá nic dělat. Tady je uh, Mercenary Captain, který si můžete najmout a normálně vám po dobu 7 dní budou chránit outpost a uh, nebo můžou chodit s váma, což je úplně super. Obzvlášť v době, kdy na vás jdou velké nájezdy. Já jsem totiž dlouho nechápal, jak mám přežít ty velké nájezdy. A uh, než jsem narazil na tu možnost vlastně najmout si... Mercenaries, takže pak jsem si třeba najal dvě skupiny a úplně v pohodě to obránil. Takže jo, to je možnost, když se usídlíte někde venku, najmout si ochránce a nechat se chránit. Nomad nám nabízí nějaká zvířata, ale nechceme. A jo, tady ten s náma mluví jen tak jako na oko. No dobře, no tak to nedopadlo tak dobře, jak jsem si myslel, nebo jak vypadalo původně. Tady půjdeme vzít železo a to by práci nastálo na tom železe. A jo, jak to, že tam nepracoval celou dobu? Ty nemehlo. No dobře, já jsem ti to nejspíš nezadal, ale ty nemehlo. Tak teď už tam má tu práci nastavenou, takže se to nestane. Po každý, když vlastně tam bude místo, tak začne těžit automaticky sám. Takže ideální. Ale hm, tohle mě se teda. Jestli to, že ještě jeden restart by to vyřešil, že by už si tam sedli všichni. <laughs> ne, pochybuju. Logan je úplně mimo. A to znamená, že tady někde bude i ta... Ta žena nejspíš taky někoho následovat, taky bagla. Tak jo, tak teď to zase zrychlíme a za chviličku se půjdeme podívat na to, kolik stojí domy a kolik máme vlastně ještě vydělat. Přátelé, tak dlouho to netrvalo. Logan si sedl. Jestli to teď nevíde, tak už nevím. Nevím, nemám zdání. Need yourself a gunner? I promise you, I've got good eyes. O, oh, hok ok, se k nám přidá, jo? Vypadá to, že je to nějaký střelec uh, na turetách, ale ne, že bychom nějaké měli a ještě dlouho mít nebudeme, ale tak proč ne? Za 6000, já myslel, že Logan stál 3. Dáme maybe another time. Já fakt myslel, že ti začáteční tady stáli tři kroci písek. Dobře, dobře. Ale pojďme se podívat, ne tohle, asi. Ne, jo, je to, je to na prodej 1500, něco většího, 4800. 6000, já myslel, že to je ta samá budova. Jo, ne, to je Old Stormhouse. Hmm. Jo, jo, je větší, OK. Takže 6000, největší bejvák nebo se pletu. No, tady je ještě moc pěkný. 7 a... No, a jsem chtěl říct 7,2. A toto, toto jde taky. Toto jde taky za 12 tisíc opravit, ty kráso. Dáme hub do pořádku, přátelé. No, to by asi stálo hodně peněz všechny budovy opravit. No, navíc bychom... Kdybychom je nemuseli kupovat, ale jenom opravit, tak by to možná šlo. Ale když je musíme koupit, no to nevím. A ah, tady ještě jsou moc pěkný. Mm -hmm. 10 a 10,5 tisíce, 7200. Tak, my potřebujeme určitě něco většího, aby se tam dalo aby se tam dalo nacpat hodně věcí Takže by to možná chtělo tento, ten za 10,5 a půl tisíce A na to nám ještě pár penízků chybí A tak si tedy počkáme, nebudeme kupovat Logana, to by nám to dost oddálilo A jako 6000 tisíc no A ještě budeme muset sehnat nějaký levný žrádlo, safralote Dobře, tak já teď dotěžím ten poslední zbytek a za chvíli snad půjdeme stavět budovu, tedy opravovat. A uvidíme, co s tím budeme moct dělat všecko. 16 590 To jsou momentálně naše peníze. A naspořil jsem trochu víc, abych si byl jistý, že fakt neumřem hlady a navíc si myslím, že to ani tak nebude dost, když, když se podíváme. Tak ty building materiál nestojí úplně moc, to by mohlo být. Nakonec jsem se rozhodl pro tady tu velkou budovu za 10 500 a to zkrátka protože je velmi blízko baru, vlastně je to vedlejší budova, takže nejen, že nákupy budou trošičku jednodušší a tak o těch pár kroků, ale zároveň uh, vzhledem k tomu, jak jsem říkal, barman v tomhle městečku většinou umře a já bych tomu rád zamezil, tak bych chtěl bydlet někde blízko, což je tady a s trochou štěstí mu nějak pomohl, když uh, budou útočit Holy Nation. Jako asi to moc nevíde, protože Holy Nation jsou většinou těžce obrnění uh, lidi. A to asi jako uh, nějak jako, nevím, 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 uvidíme. Chtěl bych to zkusit minimálně, za zkoušku nic nedáme, krátkodobé cíle. Hm. Možná nějaké ty nemožné cíle si stanovit, proč ne, člověk musí věřit vysoko. Zachránit jednoho muže v téhle hře nemožný cíl, no tak aspoň víte, o čem je Kenshi. A jo, chceme koupit za 10 a půl tisíce. Ano, je to postapokalyptický svět, jenom těžbou venku si můžete vydělat dost, abyste se nasytili a zároveň si vydělali na barák, jo? Ti, ty tulupy lidi, co tady chodí a hladoví, by si prostě měli vzít akorát krompáče do rukou, jo? To nejsou žádní chudáčci, co prostě by hladověli, ne, oni mají volbu, Oni mají volbu a místo toho na vás utočí, jo, když jsme u toho šestý den 17.44, žádný útok na nás nebyl zatím proveden. Jestli tohle není už jako divný, tak fakt nevím co. To je jak Steraková nová Rimworld série začala a prostě nic se nedělo, několik, několik Twitch vysílání. Zajímavé. Tak oni by se měli vystěhovat, jo, vidíte, že se zvedli a odchází ani si nestěžují, jako docela klobouk dolů. Ale nemusíte odcházet z města dětská, zůstaňte v bezpečí. Ninja, hm, on odchází taky, no to je hruza. Takový dobrý lidi jsme vyhnali jen tím, že jsme koupili barák. Ale přitom jako já bych jim třeba koupil i nějaký barák a opravil, i když na druhou stranu. Jak jsem říkal, můžou vzít ten krompáč a jít do toho sami, oni tady radši skvoteří. No, tak nebudem to řešit, Podíváme se, co je potřeba. Hmm. Úplně si nejsem jistý. Počkat, tady build. Building. Eh. Hey. Možná ne. Po, po, do toho domu. Nevím, jak to mám. Možná musím mít ten building materiál. Prvně zkusím. Já se omlouvám, já jsem tu hru nehrál nějaký ten pátek. Přiznám se. Tak, máme building materiál. A i tak nic. A ah, podržet pravý, jare, jare. Tak dáme repair, jasně, on tam dá ten building materiál, teď bychom měli vidět, kolik... Kolik potřebujeme, ano, tady to vidíme, 12 35, oh my. Dobře. To možná budem potřebovat trošičku víc peněz, než jsem si myslel a za Další, to bude trvat několik dní, než bude mít vůbec tolik building materiálů u sebe, ale to se všechno podá, to je jako v pohodě. Důležitý je, že máme koupený pořádný barák, jo, dívejte, jak se krásně staví. Jasně, ta mřížka je taková trošku slabší. A vůbec grafika téhle hry je hodně to, co on odrazí člověka. Nebo vím, že se teda nelíbí docela dost lidem, ale. A já si myslím, že není tak špatná. Jakože samozřejmě je jednodušší. Není to žádný masterpiece, ale jako když pak vidíte ty souboje, který si dáte na normální rychlost, to je fakt jako krásný, jak oni se tam vykrývají, útočí. Ty souboje jsou opravdu pěkně, pěkně udělané. A ani si nemyslím, že jako takhle přiblíženě ty postavy vypadají až tak šeredně. Možná trošičku ty grafické gliče, jasně, ruky potopené v budově a podobně, nemusí být nic příjemného pro každého, ale jinak jako zároveň si nemyslím, že je to něco hrozného, ale tak každý jsme nějaký. A až půjdeme dál, tak vám rozhodně musím ukázat ty budovy zničené a podobně, to je teprve podívaná. Tak, vezmeme, rovnou to půjdeme prodat ale vlastně ne sem, tam už nemá building materiály, tam nás nezajímá a u hubu je tady takový malý centrum, další bar, kde je další obchodník, barman, protože barmani jsou tady takový výstřední, nebo ústřední, pardon, spíš ústřední postavy světa Kenshi jsou barmani, kteří prostě mají spoustu informací, peněz a vykupují všechno, absolutně všechno, taky prodávají spoustu věcí, je to takový vetešník vlastně zároveň. No, museli hold se přizpůsobit světu, že jo? A zároveň jsou to úžasní bojovníci, protože jinak by furt někdo okrádal. Třeba tady to místo neustále někdo napadá, jako teď jsem se tam moc nedíval, ale pár bojů už jsem tam viděl během toho, co jsem to natáčel rychle. A on má jen dvě, dva building materiály, no co se dá dělat, koupíme si i nějaké jídlo rozhodně. A máš tady ještě něco? Asi bych si měl koupit Basic First Aid Kit, right? Uh, protože bez toho nemůžeme healovat, sice nás zatím nikdo nenapadl, ale jako to se prostě musí změnit, ne? To je jako čudovný, já teda samozřejmě uteču, jo? Já, abyste si zas nemysleli, že ne, ne ne ne, nebudu tam stát, nenechám bojovat naše postavičky. To by nás omezilo, to bychom museli spát. Bůh ví, jak dlouho se vylečit z ran. Jako nebylo by to úplně perfektní, jo. Jako jasně, ono vám to zvedá staty, takže jako to k obranu. A když vás schodí na zem, omráčí vás, tak vám to krásně zvedá Tafnes, a to je velice potřebný stat. Takže byste měli často bojovat a často si nechávat dávat na frak, protože čím větší Tafnes budete mít, tím horší vás zabijí, tím horší vás sundat tím horší je vám useknout, končit, myslím, nejsem si úplně 100% jistý zase. Můžete si všimnout, že o téhle hře nějaké věci vím a nějaké vůbec, nebo si nejsem jistý, ani si nechci vyhledávat, jo, já chci, chci, aby tady ta hra pro mě měla to překvapení, to kouzlo objevování věcí a ne tak, že si zase přečtu jenom nějaký manuál, vůbec, vůbec. Určitě se samozřejmě dostaneme do nějakých chvílích, Kdy nám nic jiného nezbude, ale myslím si, že no, pokusím se to omezit co nejméně a zkrátka si užívat hru a její tajemné prostředí. Třeba, co je toto za planetu u nás? To asi jako měsíc nebude, ne? <laughs> no, jak jsme říkali, jsme na cizí planetě, ale moc pěkné prostředí. Dívejte, a ah, škoda, že se nemůžu podívat, nebo můžu, můžu to jak přiblížit, ne, bohužel se nemůžu podívat úplně nahoru, abych viděl celou oblohu. takhle to, to vidíme trošičku líp, moc, pěkné hvězdy. Ať se vrátíme sem, nem, vyzvedni to tak, ať může ruka pracovat dalej a ty to běž prodat. No, a teď nám nezbývá vlastně, než čekat dny, víceméně. Zase vydělávat tady tím těžením, rozhodně, protože peníze jsou důležité a rozhodně jídlo je důležité. A pak si pořídíme i toho Logana. Ale zároveň musíme čekat, protože jim se obnovuje každý den zboží a mělo by jim přijít každý den trošičku toho building materiálu, kterého my budeme potřebovat docela kopy. A jo, takže nám nezbývá než čekat. Možná, když už. Když už máme ten čas, pojďme se podívat zpět ještě do toho šekského města z Já jsem si nevšiml, jestli tam mají... Jo, jasně, mačkám tečku jako autoran v BDOčku, samozřejmě. Já jsem si totiž nevšiml, jestli tam mají prodejce cestovního vybavení a nám by se zatraceně hodil batoh. To tradovní batoh, který nám dovoluje stakovat určité věci k sobě po nějakých částkách, i normální batoh je jako cool, ale rozhodně tradovní batoh... No, sakra, co chceš? Já jsem to přepísk, že jo? A ah, jo, dobrý, dobrý, show, your... show your gear. A on mi řekl... Acceptable, go, teď nic nemám, jako co víc chceš akceptovat, ty jo? A <laughs> ah, šekové. Takový srandovní národ. Jakože ne, že by byli vyloženě špatní. Jsou tu bojovníci, takže vlastně docela cool, ale no. Řekněme, že opravdu najít si tu ve svém srdci místečko pro nějakou frakci je docela těžké. Nejlepší je to pro ty hajvy, ty ti jsou jako aspoň tady ti, co jsou blízko nás, ti jsou fakt jako míru milovní, ale jsou zase jako vlezlí, jo, takže zase někomu můžou taky vadit skrze svou vlezlost, protože. Oni se vám budou snažit vecpat zboží, pronásledovat a prostě furt říkat, proč si nechceš koupit naše zboží a podobně. Takže jako prodejní taktiky dnešních lidí, našich v tomto světě. A v tomhle jsou rozhodně otravní, ale jakože zase jsou v pohodě prostě no. Ano, cestovní výbava. Snad tam bude mít tedy domní baťužek, protože to je taky samozřejmě náhodou, se jim obnovuje zboží. Pokud ne, tak se ho budeme muset stavět jiný den. Stavit. Let's do business. Má kolik stojí? OK, klasicky koupíme dva batohy. Díky Grizzly za tenhle lifehack, jo? Protože mě by prostě nenapadlo spát batoh do batohu a tak, ale... Jo, koupíme si dva batohy, protože to jde dobře občurávat. A pokud se nepletu, nebo pokud to nespravili, tak plný batoh můžete strčit do dalšího batohu. Je to takové trošku, jako trošku občurávání, ale na druhou stranu, jako proč ne? Proč ne? Někdo by se mohl zeptat, proč jo, ale tahle otázka na tomhle činlu zůstane nevyřešena. A pokud chceš znát odpověď, běž se zeptat Grizzlyho na stream. On ti to vysvětlí. Tady hledám toho vetešníka, úplně jsem ho přehlí tady, tady, tady. Tak zajdeme ještě k Vetešníkovi, když už jsme tady. On by mohl mít, teda měl by mít, spíš bych měl říct, building materiály. Let's do business! Má building materiály? Tady bych si měl vzít asi ten tradeovní baťůžek. Já nevím, jestli se to stakuje, i... Jo, i building materiály se staklují. V normálním batohu to normálně jde vedle sebe, stejně jako ve vašem inventáři. Ten tradeovní je speciální v tom, že si právě tady to zboží dokáže po několika kusech nastakovat nejde to do nekonečna, já nevím, kolik je maximálně, ty maxima se liší u různých věcí, ale rozhodně je to super. Rozhodně podstatná věc pro naše snažení. Ještě vlastně počkat, ještě barman by mohl mít, že jo, protože, jak jsme řekli, barmani jsou ústředníma charakterama v tomto světě. Let's trade. Nemá, tenhle, je ve městě, no, ale má jídlo, má spoustu jídla, spoustu toho levného jídla. Takže jo, to si taky vemem, protože jídlo je v tomhle světě zatraceně drahé. Já nechápu, jak ti co jenom sedí ve městě, tak jako z čeho žijou? Kde berou to jídlo? Mám pocit, že neberou, že hra to tak trošku občudává, ale pšt, kde berou to jídlo? <laughs> to přece jako docela nefér, já bych tady umřel hlady, kdybych takhle seděl jak oni. A nebo když si k ním sednu, tak zjistím, že, že, vlastně je to v pohodě, že mi neubývá hlad, že prostě se živíme pránou, meditujem a něco podobného. Hej, co chceš, já už jsem se bál, že zas bude něco chtít kurník. Ale jako, ještě abych se nebál, sedmý den ani se nestalo, kdybych neproutíkal základnou Dust Banditů. Jo, jo, je to ano, Dust Bandits, takže nějaký prašný bandita. Možná budeme muset opustit své baťušky, pokud jsou, pokud jsou moc těžké. Kurde, jsem to tak, tak jsem to zakřikl, ale, ale vypadá to dobře. Vypadá to, že i přes to, že máme batovizmy rychlejší než oni a můžeme jim ukázat uh, middle finger a utíkat dál. Jo, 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 už nás nechali, keep running, to si piš. Proto tu atletiku skillim kurník. A <laughs> ah, dobrý. Jako, musím přiznat, že jsem si trošku nedělal dokálot, protože Dust banditi už nepoužívají jenom hole jako hladový bandité, ale normální sečné zbraně, takže vás fakt jako můžou zabít. Což když jsme si řekli, že nebudeme načítat, tak je. jako ta situace mohla být jako trošku ošklivá. Jestli se vám zdála má reakce přehnaná, tak jen abyste věděli proč. Že nebyla přehnaná. Ani zdalek, ani trochu. Vlastně byla ještě hodně v klidu, jo. Byla taková jako whatever. A přitom korník. Pobereme si další building materiály. Uh, máme něco, co mu prodat, ne? Ale nejspíš uh, bych si měl pobrat tu rudu. Oni už nebudou bez tak těžit. No a tady to dnes ukončíme. Zdali těží nebo ne? Se ho dozvíte až v příštím videu, já vím, režiseři by ze mě nebyli nadšení, měl jsem to nejspíš ukončit přímo v tu chvíli, kdy jsme probíhali bandití základnou, aby to bylo víc napínavé, ale já říkám, že jestli těží nebo nikoli je stejně tak napínavé, jako to jestli nás rozmázenou banditi nebo ne, nebo ne? Každopádně vám mnohokrát děkuji za pozornost a doufám, že se zde velmi brzy shledáme i u třetího pohledu a do té doby mi nezbývá, než popřát vám krásný den.